Jakmile provedu rezervaci, automaticky se vygeneruje průvodce, který se vztahuje přímo k místu, kde máme rezervované ubytování. Pro velká města je průvodce připravený i v češtině, ale pro Valencii musíme vystačit s anglickou verzí. I když s angličtinou válčíte, za chvíli vám ukážu, jak se dostat k české verzi průvodce. První nabídka průvodce poskytuje obecné informace o Valencii. Vidím, že předchozí cestovatelé si myslí, že město je skvělé navštívit kvůli pláži, architektuře, starému městu a jídlu. Druhá nabídka mě informuje o možnostech dopravy ve městě, včetně dopravy z letiště do města. Pokud vám angličtina dělá problémy, pak vám pomůže překladač Google. Stačí si ho zapnout a stránka je k dispozici v češtině. Přestože se jedná o strojový překlad, tak v mnoha případech je mu velmi dobře rozumět. Dozvídám se, že metro do města jezdí každých 25 minut a jízdenka stojí €50. A že si za 4 € mohu koupit jednodenní jízdenku, která platí i pro autobusy a tramvaje. Já si teď vypnu automatický překlad a pokračuji dál. Další nabídka mě na mapě ukáže, kde se nachází naše ubytování. Nabídka okolí ukazuje konkrétní tipy, co lze v místě našeho ubytování navštívit. V další nabídce vidím 10 top míst, které bychom měli vidět. Místa jsou seřazena podle vzdálenosti od našeho ubytování. Další nabídka mě informuje o možnostech stravování, opět seřazeno podle vzdálenosti od místa ubytování. Restaurace jsou seřazené od nejlevnějších po nejdražší. Pokud si nechám zobrazit nejlevnější restaurace, pak mi Booking nabízí tyto. Nabídka Městská tajemství ukazuje tipy a doporučení od předchozích cestovatelů. A poslední nabídka ukazuje pár praktických tipů, jako je časové pásmo, typ elektrické zásuvky nebo volací kód do země. Takto vypadá průvodce od portálu Booking a je k dispozici ihned, jakmile uživatel dokončí svoji rezervaci.